Tak k dnešnímu zápasu asi tolik, že první přípravný zápas, myslím si, že je hodně kvalitní soupeř. My jsme zkoušeli většinu těch hráčů, kteří by k nám mohli přijít. Myslím si, že jsem s jejich výkonem velmi spokojený. Samozřejmě to utkání bylo takový dost otevřený nahoru dolů, co jsme chtěli, a bylo to hodně o kondici. Samozřejmě, že je tam znát, že jsme v tom prvním týdnu přípravy, je tam hrubá příprava a bylo to na některých hráčích i znát, ale to vůbec nevadí. Já jsem spokojený hlavně s přístupem a samozřejmě šance, které jsme neproměnili, tak mě mrzí, ale si myslím, že ta remíza byla je zasloužená.